Takže zdarborci, vítejte u dnešního videa. A jak už jste určitě z názvu videa poznali, tak dneska se podíváme na novou loupačku kabelů. Ukážeme si, jak funguje, řekneme si, kolik stála a všechno podrobně k tomu. Takže se pohodlně usaďte a pojďte se podívat na tohle videjko. Tuhle loupačku kabelů jsem koupil od týpka na Bazoši. Koupil jsem ji za 7 500, dám vám sem odkaz na toho chlápka, od kterého jsem to kupoval, protože jednání s ním bylo naprosto super, byl mega ochotný, vstřícný, jo, pro loupačku jsem si mohl dojet až k němu domů a jel jsem tam, nebo respektive můj kolega, díky Vojto, jel jsem tam večer, takže úplně v klidu, fakt jako mega dobrý týpek, můžu jenom doporučit. Ta loupačka je o dost těžší, než se možná může zdát. Tak, ta loupačka jako taková vycházela na 7 500 korun. Dělají i různý jiný další typy. Byla tam třeba tahle samá, ale už jako s integrovaným motorem, jenže ta stála 15 000 a říkám, hej, 15 000 se mi do tohohle fakt prostě dávat nechce. I třeba z toho důvodu, že i tahleta loupačka, která je ruční, tak má jde tam vlastně přidělat motor. Hned vám ukážu jak. Tohle je zadek té loupačky, tady odsek vlastně vyjíždějí ty kabely. Tak, otočíme, tady je kolečko. A je tady k tomu klika. Normálně pěkně učká na imbus. Takže nasadíte kliku. A dokonce je tady k tomu i ten imbus, kterým se to pak dotáhne. Dotáhneme kličku a můžeme loupat. Tady k tomu je takováhle přechodka. Ta vlastně, když se sundá tady ta klika, když by se dala pryč, tak tady je závit, nevím, jak moc dobře to vidíte. Tam se vlastně natočí tady ta koncovka a na to se chytí kabel, dáte tam ořech, prostě nějaký přechod na to uděláte a na druhou stranu dáte nějaký pomalu se točící motor a ten motor vám vlastně to celý otáčí, tu sestavu. Já vám to pak ukážu, já si to pokusím dneska ještě tady zautomatizovat, tak jako na koleni. Tudle je ta loupačka, tady jsou vlastně nahoře jsou nože. Já si trošku naklopím, abyste ji měli pěkně osvícenou. Tady nahoře jsou nože, tady dole je vlastně drážka pro ty kabely a samozřejmě je to tady pro různé dimenze kabelů, což se mi mega líbilo, protože dělají i loupačku, která má vlastně jenom dva vstupy a vy si ale po každý ten vstup musíte nastavit, jestli tam máte větší nebo menší kabel a podle toho to vlastně řezat. A semka se dávají už malý kabílky, které jsou, já nevím, milimetrový, milimetr a půl silný, který vlastně už doholí jenom do čista ta loupačka, jo, tady z toho dostanete, když máte třeba 7 žílu, tak z toho dostanete tady přes to těch 7 žel a tady to voholí ty jedny samostatné žíly jako takový. Ze zádu to vystupuje, jak jsem říkal, a tady ze zhora se ještě vyhodí ven tady tyhle ty dva šrouby, které tu jsou a místo nich se tam dají takovéhle dvě kličky a ty dvě kličky vlastně přitlačí ty nože na tu drážku v té loupačce. Tak a já vím, že tady na tu kličku to bude fungovat. Tím si jsem docela dost jistý, ale chtěl bych to zkusit zautomatizovat. Mám tady akuvrtačku, takže já zkusím tu kličku schodit a zkusím tam napojit aku. Takže uvnitř na té kličce je i pero. Všechno je to z dost masivního materiálu. Je vidět, že je to kvalitní věc, takže věřím, že za ty prachy to stálo, že se to jen tak nerozsype. Takže celý jsem to zautomatizoval, napojil jsem sem akorát tu aku od Parksidu a posichroval jsem to zdrhovačkou. Takže pojďme vyzkoušet, jestli to bude fungovat. Takže minimálně provizorně takhle zatím to asi pravděpodobně fungovat bude. Proto je kabel z toho jde vyloupnout. A i když je slyšet, že ta vrtačka dostává docela zabrat, tak tu 7 žílu jsem z toho vlastně dostal v pohodě. Relativně v pohodě. Tak, montuji jenom hromádku bordílku a teď vlastně vemu každou tu jednotlivou slabou žilku. Tak, vemu kablík, vemu žilku už teda.
Je slyšet, že Akuzat dostává dost zabrat, že to bude chtít do budoucna nějaký asi lepší motor, abych netrápil takhle tu Aku, i když na druhou stranu jede na ten úplně nejmenší výkon, na který to vlastně jde. A já takhle úplně jednoduše z toho vytahám tu měď. Což je úplně super, protože dřív jsem to dělal tak, že jsem si ty kabely upínal do svěráku, upnul jsem ho do svěráku a vzal jsem elektrikářský nůž, tím jsem to rozříz a pak jsem vzal každou jednotlivou žílu zvlášť a všechno jsem to rozholoval. Úplně nevím, jestli mi to ušetří čas, anebo jestli to třeba bude vycházet na stejně, ale minimálně se budu 100% méně dřít, což je super. Za ty prachy mi to určitě stálo, šel bych do toho znova, protože ten stroj vypadá, jak už jsem říkal, hodně kvalitně. Sorry, že v tomhle videu je trošku víc temno, ale v těchto těch mých podmínkách, které tu prozatím mám, nedokážu udělat lepší záběr. Nebude to trvat dlouho, doufám, a lepší záběry budou, ale musím sem dotáhnout proudy, musím udělat světla, musím to tady celý předělat, mám to už delší dobu v plánu, to tady přestavit v dílně, ale o tom si pokecáme někdy třeba v kecacím čtvrtku. Každopádně nebylo vůbec těžký tady tu mašinku zautomatizovat. Domnívám se, že jelikož v akuvrtačce mám velkou baterii a je vlastně nabitá víceméně naplno, nebo třeba na 3/4, tak nepředpokládám, že by někdy v blízké době to kikslo. Ta bužírka z toho jde loupat úplně sama, jde to pak jako totálně snadno. Tak a když jich mám už x takhle oholený, tak je všechny akorát vemu. A navohybám si je takhle z namíru. A na začátku videa jste viděli, jaký krátký kablíček jsem tam dával. A podívejte se, co tady z toho mám mědi. Docela pěkný ranec. Teď je slyšet, že ta akuvrtačka se hodně trápí. Ale je vidět, jak je to tady pěkně rozholen. Je to tím, že jsem to trošku víc dotáhl, aby ty nože řezaly víc vlastně. Ale aku to dá, nespálí se, jede pomalu. Navíc nejede furt vlastně naplno. No a teď, když to tou loupačkou takhle proženete, tak z toho tu gumu jenom takhle stáhnete a hotovo. Takže tohle je určitě do dílny minimálně pro lidi, kteří holejí kabely, alespoň třeba v nějakým trošičku větším množství, neholí třeba, já nevím, jeden kabílek žil za týden, takže jako pro lidi, kteří to dělají ve větším množství, nebo kterým se to doma nahromadilo, tak je to určitě superový pomocník. A i přesto, že stál 7,5 tisíc, tak dokáže ušetřit dost práce. Časově si nejsem úplně jistý, jestli by to vyšlo líp, kdybych to holil normálně nebo ne. Pravděpodobně to vyjde buď na stejnou, anebo tohle to vyjde o malounko líp. Ale jak už jsem říkal, nekupoval jsem to kvůli času, ale hlavně kvůli úspoře energie. Protože když ty kabely loupu ručně, tak je to fakt jako poměrně velká dřina. Co by mohlo být jako další velký plus je to, že já jsem říkal, že kabely vlastně neholím, protože mi nevyhovuje to, jak je tam hodně těch malých žilek, tak když to beru tím elektrikářským nožem, tak se to špatně roztrhne. Mám tady jeden poměrně silný kabel, je to zimák elektrikářský. Pojďme si vyzkoušet, jestli ho veme. No a když se dobře seštelou ty nože, tak to veme i ten měděný drát, podívejte se, jakou krásnou měď jsem z toho vytáhl. Normálně bych tohleto vzal a odnes bych to týpkovi prostě rozběru s tím, že se mi to holit nechce, dej mi za to, já nevím kolik je, 20 korun za kilo za ty nerozholené kabely. A podívejte se, co jsem z toho teďko vytáhnul za krásnou měď. Takže díky týhletý holičce, já můžu, nebo loupačce, já můžu vlastně holit i dráty, který mají spoustu, který jsem dřív neholil, že jo? Který mají spoustu žel, který se mi prostě dělají blbě. Podívejte se, jaký nádherný kus mědi jsem z toho vytáhl. Takže tato loupačka na kabely minimálně pro mě naprosto skvělá věc. Vůbec nelituju těch prachů za to. Naopak jsem za ní fakt jako mega rád. Jediný, co ještě budu muset domyslet, tak bude ten motor, protože cítím, že ten motor by mohl být trošičku kvalitnější než vrtačka z Lidlu. Když se tam ten drát pošle dobře, tak vlastně nesklouzává, když to posílám tady po té straně, tak nesjíždí do toho ozubení a vlastně nezamazává se od toho mazutu, který tam je na tom ozubení, aby se to nepoškodilo. Ten mazut už tam byl vlastně od té doby, co jsem to koupil. Pokud by vás něco k této mašině ještě zajímalo, klidně napište. Já zas udělám nějaký detailnější záběry, abyste se na ten stroj mohli podívat zblízka. A pokud vás bude cokoliv zajímat, tak pište.
Borci, děkuju za sklídnutí, doufám, že se uvidíme u dalšího videa a já jdu loupat kabely. Díky, borci, zatím se mějte a zdar.